Dobré rady a nápady Dalibora Kroupy. Ahoj, tady je Dalibor Kroupa. Dneska vám poradím, co dělat, když nemáte love na drahou zahraniční dovolenou. Naložte manželku, kytaru a stan a šup do autokempu. Autokemp, prosím. Haló, to je autokemp? Kempování, stravování, čundulování, stanování? Ano. Dobrý den. Den. Co tam prosím vás budu sebou potřebovat? Karavan, stan nebo podšivák? No, záleží, jak byste přijel pod stan. No já nevím, co tam máte, co nabízíte. No, my nabízíme chatky, ale ty jsou zrovna plný všechny. Takže máme i malingotky plný, takže jedině přijet... Malingotky? Vzít si vlastní. Vy máte malingotky? Máme malingotky taky, no. A to máte slušovičáky, nebo buštěhlady, nebo téčka, palubky? Jo, to jsou normálně vybavený maringotky, no. Takový klasický. Kolik jich máte? Jenom dvě. Já jsem celkusák, víte paní, a to je po mně nostalgie. Jo, takhle. A kde bych tak mohl přijet? No, v srpnu by to bylo volnější, takový. Ondřej, prosím. A kdybych přijel s karavanem nebo Ano. pod stan? Tak není problém. Máme tu i přípojku, není taky problém. Tak to je ledy. Ještě jednou, prosím. Že je to ledy, jako v pořádku. Ano. No paní, a my takhle vzhůženou rádi večer pijeme víno a pak zpíváme dlouho do noci a hrajeme na kytaru. To tam taky můžeme? Jo, tady myslím, že do 12 nebo Ondřej jsem viděl, kolika to tady ten klid noční. Do půlnoci, no, většinou to bývá. My máme tady i program, většinou teda o víkendech. A co tam máte za program? Hned vám řeknu, máme tady diskotéky, různé zábavy a takhle, no. Tak to si spolu, paní, půjdeme pořádně zatancovat čaudáš. No určitě. No já bych chtěl totiž do programu zapojit taky moji úženu. Děláte tam třeba soutěže klasy, mis? Ano, to máme taky. No, tak to já tam úženu přihlásím. No jistě. A pak se budu chlubit, že jsem manžel od mis. Přesně tak. To bude ale krásná dovolená, že jo? To víte, že jo. To určitě. A vás taky, paní, pozvu večer k ohni na skleničku. Máte příjemný hlas? To se vám rozdá po telefonu. Přijdete večer za mnou? Tak pokud máte paní manželku, tak pozvěte radši. No tak tam úženu někde utopíme a je to. Jo. Tak já zbavím člun a stan a jedem. Dobře. Nějakou tu plynovou bombu, nebo to tam máte? To radši si vemte, no. Ale elektriku to vám poskytneme. To není problém. A co byste mi tak ještě byla ochotná poskytnout? Tak s tou elektrikou, no, jsem myslela. Děkuju. Není zač. Tak zatím. Mějte se. A těším se na krásné letní večery. Dobře. Tak jo. Taky, naschle. Nazdar. Oh,